Svinařský most je výjimečný z několika důvodů. Prvním důvodem je, že obdobný most stál v Dobříchovicích u Prahy přes Vltavu, ten byl povodní zničen a tenhle ten most je vlastně jeho kopií, takže tím se nám zachoval i ten most v Dobříchovicích. Tento most ale postavili daleko únosnější, protože rozhodli, že budou jezdit daleko těžší parní válce, takže ho dimenzovali, tuším, na 150 nebo na 160 tun, aby ten válec projel. Ten most je zajímavý tím, že je součástí souboru mostů, které jsou v Hradci Králové přes řeku Labe a Orlici. Jsou to mosty různého stáří, různého konstrukčního provedení i materiálového provedení a tento byl z nich nebo je z nich nejstarší. Je z roku 1906 a je to most, který je nýtovaný. A zajímavostí je, že tehdy, protože se šetřilo s materiálem, tak ty konstrukční prvky sledují napětí v těch prvcích, takže jsou různé síly, i třeba styčníky mají různý počet nýtů podle toho, jak z pohledu únosnosti bylo potřebné.